zhodnotíme československou scénu hudební rapovou. Takže zdraví tě Horano a Kyle u nového videa. Dnešní video bude se týkat tvorby československého rapu za rok 2020. Každý z nás si připravil seznam svých oblíbených počinů rapových, co se udály v Československu. Bohužel já to mám teda jenom z Česka, protože jsme se s Kylem trošku nepohodli a právě teď před natáčením jsme zjistili, že on dělá Československo a já jenom Česko. Takže já bych tam ale stejně asi nic ze Slovenska nevybral, takže já budu mít prostě jenom českou. Naše seznamy se budou dělit na nejlepší alba, top 5 alba, top 5 songy a top feety. Nebo feet a jeden objev. Yes. Objev jako znamená to, že co jsme začali poslouchat v roce 2020, ne, že jako ten člověk nějak prorazil nebo tak. OK. Já teda, nebo začneme s albama. Já mám na svým seznamu. Jo. Podotýkám, je to subjektivní náš pohled a názor, není to nějak daný statistikama nebo tak. Přesně tak. A já jsem si teda určil, že to nebude určovat, nebo určil, že to nebude určovat. Prostě určil jsem si, že to nebude jako podle pořadí. Ty jsi to dal jako pořadí? Jako nejlepší, jako nejlepší. Jo. No. Já mám jenom prostě svojich top 5 a nemám je jako... Je takhle, aha, no tak to mám nejlepší, jako nejlepší. Fakt? Tak ale tak bych to nediktoval. No, jako. Všechno. Já teda mám album Prozium od Izomandiase. Za mě jako asi prostě počin, který prostě tady měl být, dal jsem ho i jako, nebo Melaň jsem tam nedával, protože to nebylo album, ale zkrátka povedlo se mu, nemyslím si, že je teda asi nejlepší. Určitě s Bohem Roxano se mi líbilo víc. Mm-hmm. Ty tam Prozium nemáš? Taky mám Prozium. Yes. Což bych určitě řadil jako i za... Jo, každý jako... rok, snad co on vydá, tak mezi top 5-3 minimálně. Zatím jo, jako Izo, určitě Izo je momentálně nejlepší, jako co se týče českýho, možná už i československýho bychom mohli říct. Jako další tam mám Rap Disco Revoluce od Kasanovy Bulhara. To já nemám. To já nemám, já to tam mám, sice to album nemělo žádnej feat, ale mně se strašně líbilo, že to právě ten feat žádnej nemělo. On to utáhl sám a jako, no prostě, jako dost originální, no. Se to málo vidí, no. No, snad nikdo ani nevydal letos z Česka nebo i Slovenska album. Ten si nepamatuju, snad kdyby vydal jako sám. No teď Lil Uzi Vert. Takže z Česka, ale jakože z Česka a Slovenska. Z Česka si taky nepamatuju, no. Nebo vůbec si žádný nevybavím. No. Takže za mě fakt jako parádní album, tím, že ještě to vlastně utáhl sám bez feetu, tak... Třeba jsem to měl, myslím. Asi jo, no. Ale jako ty songy, mně přijde, že každý znáš. Že každý, co se zaspívá, znáš. A to si myslím, že z Tak Láv Sofia se neděje. Zatím. Nevím, že úplně ne všichni. Nevím, ale ono je to tím, že Tak Láv Sofia je teďka relativně formální. No, já teda mám Tak Láv Sofiu, od Kasanovy. Tu tam mám taky. Já musím říct, že tenhle rok patřil Kasanovovi, jako 2020. Protože jako nikdo neměl, nebo Izo měl takovou produktivitu a milion plus, ale Kasanova, největší vzrůst, jako co se týče kariéry, měl Kasanova, takže opravdu jako obě alba úplně brutalita. A ty feety na Tak Láv Sofia, jako, co k tomu dodat? No tak jako ty feety, no. Já mám jako další. No počkej, jako ty máš, teďka mám třetí, teďka ty jsi měl tři. Já mám taky tři, jo. Takže, ne, já jsem měl dvě. Jo, tak ještě řeknu. Tak já mám ještě Chimera 2 teda, no. Takže si chce říct. Chimera 2. Já jsem si ho tam nedával, ale... Což... Jako, se mi to líbí teda, jak ta Chimera 1, co taky vyšla vlastně ten rok. A jako dvojka, co jsem si vlastně poslechl, tak to mě jako oslovilo dost. Mně přijde hlavně, že Smek je jako tady teďka vyrostl, ale že ho potahali jako sebou. Že, tak že, na těch feetech a tak. Jo, že jako že si ho lidi nacházejou až teď. Což je škoda,
ale je to tak, no. Že prostě Smack by si zasloužil asi víc, ale bohužel až teďka mu lidi přicházejí na chuť, hlavně díky, nebo tak on tady měl vždycky, on tady měl vždycky fanoušky, ale ne tak, jako určitě teďka nejdál, co by byl v kariéře, to si myslím, že zcela určitě. Jako co se týče popularity. Jo, to určitě ne. A asi mu to poroste. To se i ty čísla jako dokazují, si myslím. No, v roce 21. Jako další, což je možná za mě album roku, jakože fakt možná bych ho tam dal na jedničku, je Pouzar. To taky máš? Taky souhlasím, no. Ten si myslím, že opravdu předvedl doslova jeho nejlepší album. Pozdrav ze Sudet. Jako to album, jako já nevím, někdo by řekl, že jsou i lepší, což možná jsou, ale mně prostě přijde, že Robin Zood dostal ze sebe něco úplně na něho, úplně brutálního, jako prostě top prostě album. Hmm. Jako za něho, mě asi i ta persona, no. Prostě těžko se to definuje, ale ty hity, co tam vyhodil. Co vlastně písnička, to hit. No. Ale já třeba jsem i jiný alba poslouchal víc než tohle, ale prostě já musím říct, že tohle bylo asi nejlepší, protože je to jako prostě celý stej projekt, no. No, na Robina Zuta jako fakt úplně brutalita. A to než bych říkal jako ve špatným slova smyslu, ale taky to dřív byl rapper, kterýho by si dřív, nebo byli lidi, co by se dřív nepustili, a teďka určitě si myslím, že už otočili názor, jako. Jo, protože měl jinou tvorbu tehdy, jako já měl rád i starýho Zuta, ale toto jako, a on jakoby, on se ani jako nezměnil tvorbou, zas tak, ale prostě je to takový, je vidět, že ty peníze a už tam narostly prostě. Vyrez dobu, no, a jich hlavně. Máš tam něco? Poslední, tak to má Meduza 2. Meduza 2, to jsem se tam nedal, ale přemýšlel jsem, ale ne. Což mám snad druhý nejposlouchanější album za ten rok. A nejvíc, co se mi tam asi líbil za song, tak to asi Démon. Což asi není moc jako poslouchaný, ale to jsem ani pořádně na to. No. Já jsem poslouchal tak. Ale taky jsem to poslouchal jako celý. A dost se mi to právě líbilo jako celý stejný projekt. No, já jsem si to tam právě nedal kvůli tomu, že jsem pak vlastně si řekl, že jsem úplně celý album neposlouchal jako stabilně. Že jsem si to poslechl, ale pak jsem už tomu nechtěl. Poslouchal jsem tam teda hlavně nějaký jenom věc. No. Já jsem si tam dal 58G tape volume 1, protože já jsem tomu původně moc nevěřil, ani jsem tomu nevěnoval takovou pozornost jako ostatní. No, jako ostatním. Pak jsem viděl podcast od Cine, kde o tom hodně mluvili, vyzdvihli to, já jsem si to šel teda pořádně poslechnout. A já musím říct, že opravdu jako to že na to, že to jsou jako nováčci. Tak co jako předvedli, no? Tak jako brutalita. Jo, jako britský sound. Britský sound v Česku. Přivedli, co tady chybělo, no? No, jako Smack dělá už grime a tohle, ale musím říct, že oni to dělají, že to je víc fresh. Skupina, taková skupina prostě. Že prostě Smack je už vidět, že to je starší rapper trochu a oni jsou možná věkově jako, no, podobně, no. Ale jakoby, co se týče kariéry, no, tak míň na začátku, a je na nich vidět, že co na začátku vlastně, no. No, ale je na nich vidět ten fresh sound, jako úplně to, co přišlo prostě teďka, co je v té Británii, tak se ho cítím i tady na tomhle albu prostě a úplně je prostě bomba. Jak se oblíkají ty klipy, jak Outro no. Je brutalita jako a i toho alba, jako úplně, jak říkal ten, jak se jmenuje, co byl u Sine, Double J říkal, že to takhle má vypadat, myslím, že to říkal on, nebo to Milan, že takhle má vypadat prostě debutový album. A jo, asi má pravdu, jako protože tam jako nechybí nic do slova. A jako bonus jsem si tam dal Melanch, ten jsem vzal ten jako jenom takhle jako bonus, ale to bylo sice EPčko, ale jako tam ale taky asi není co říct. Tam proto asi dokazuje těch 10 milionů za půl roku. Tak to na jo, no, na YouTube 10 milionů za půl roku. No. Dobře, no, takže to máme všechno, 5 alb, takže já mám Prozium, Rap Disco Revoluce, Thug Life, Sophia, Pouzar a 58 G Tape. Ty já máš? Mám Pouzar, Prozium, Thug Life, Sophia, Meduza 2 a Chimera 2. Přesuneme se teda k nejlepším trackům za rok 2020. Já jako první mám teda Rolls.
protože bohužel je dost smutný, že vlastně tomu takhle to ta korona, no. Když hodně těch songů, co vyšlo, tak nepotrhneš živě. Nejhorší je, že máš taková produktivita, jako to bylo určitě i koronou, jo? Oni by podle mě nevydávali, jak by si jeli takhle. Nechali bys to v šuplíku a vydali by to třeba později. No, možná asi jo, jako asi by to je takhle. Je to hlavně kvůli penězům, že jo, vytáhají prachy prostě z toho. I když já si zase nemyslím, že to jako dělali vyloženě jako živá korona. No ne, vyloženě, ale asi prostě jim třeba já si myslím, měli nevím, vydělávat prostě těma koncertama a neměli co dělat, tak vydali prostě album a tak. No bylo to prostě na jeden rok docela nezvyklá jako hromada alb a já nevím, jestli to bylo koronou, ale asi tomu nahrává to, že jo, i z části jo, a je škoda, že prostě tady tohle se nemůže vlastně projevit na koncertech. Jo, jako Double Trouble vlastně zrušili, no, i když to byly vlastně předloňský alba, no. Tam chtěli, ale zkrátka, je to škoda, no, jako, co jakoby naděláme, no. Ale Rolls si rozhodně zasloužilo teďka, jako... Hodně pozornosti. Jo, jako je škoda, že to tak vychladne, no. Jako doslova, jako. No, ono to nevychladne, ono to na koncertě bude i tak jako šíranost, no, až budou koncerty, ale prostě už to není takový aktuál. To bylo takový, no. No, další to máš co? Další můžu říct, žádná dieta. Žádnou dietu tam mám, ne, žádná dieta tam nemám. Pozor, sorry. Tak to mám žádnou dietu. Myslel jsem si, že mám ono. Což tolik lidí jako na písnice, což má 4 lidi a vytvoří tady toto, co odpálí. Každý klub snad, jako chtěl bych zažít show s Robinem a se všema, co tam jsou, což by jako on udělal střecha snad. Já si myslím, že žádná dieta, jako to je jeden určitě z tahačů jako Pouzara, no. jako Alba. Což nemá klip, to je škoda, třeba vyjde. No nemá, no, a to asi, to, já si myslím, že to až tak nepotřebuje, no. Ani tady ten track, ale jo, no, je to banger jak prase, no. Já tam mám další Amnéziu, mm-hmm. Amnéziu z Prozia, myslím si, že to je, nebo pro mě je to asi největší hit z toho alba, jako hit, co se týče prostě opravdu jako, že v klubu, nebo jiný si tam asi nepředstavím teďka, no, Amnézia, Smek je tam brutální, Izo, a tam je vlastně i Nick, že? Jo. Jo, Nick. Jo. A ty jsem si nebyl jistý. Prostě zní to libozvučně, já si myslím, že prostě, nebo v mojem seznamu prostě to má co dělat, takže tak. Teďka já, že? Mhm. Pak tam mám Zpátky v čase z Pouzara. S Kalinem. Je to teda, no, Kalin, Izo a ještě tak, tam je. Ještě tam jsou tři? Jo, Kalin, Izo. Hasan, no, děkujem. Děkujeme, kompás. Zpátky v čase, kde je na featu Kalin, Hasan a Izo, za mě úplně bomba track, sice pomalej, někomu se možná nelíbí, ale za mě prostě má to takovej vibe a úplně to podtrhuje celý to album. Všechno, co z toho, jakoby, všechno to, co chtěl Robin Zud říct, tak si myslím, že to je úplně tečka jako zatím. Takže Má to na mě úplně neskutečný vibe, jako prostě, jo. Pocity z té písničky mám prostě úplně neskutečný. A věřím prostě tomu, že pro něho to muselo být fakt mega osobní album. Jako tak proto se to podepsal, že jo? Yes. No, další. No, já mám Patrick Swayze. Což je taky jako totální party sound. Co jsem tady jako vybíral jako dost. Je to vlastně na party. Je to od Labela, no, na album pop. Taky výslovně se vlastně, no. A taky, my jsme to vlastně zažili live, což bylo taky neskutečný. Je pravda, že... V menším počtu sice, ale... No v menším, když to nebylo omezený, ne? Bylo, jo, 500. Jo, aha, no ale já si myslím, že by tam v omoz už víc nebylo. Byli jsme právě... Tak půlka toho klubu, no. Byli jsme na koncertě Casanovy a Labela v Brně těsně před lockdownem po prázdninách, po letních prázdninách. Což byl náš poslední koncert, nevím jak dlouho budeme čekat. No, jo. A jo, my to bylo víkend, to no. Bylo víkend před lockdownem. Takže my jsme měli fakt, to byla halus, jako no. To jsme stihli ještě aspoň koncert. Jo, Patrick Swayze, jako až
jsem překvapený, kolik lidí si to vlastně oblíbilo. Mm-hmm. Je to dost zajímavý sound, no. Ale já, když jsem to poslouchal poprvé, mně se to líbilo, no. Ale já jsem říkal, toto se asi nedočká jako uznání a myslím si, že nakonec jo. Možná kdyby to dostalo ještě klip, tak ty vole, nevím, co by to. A ono to možná dostane klip třeba ještě, že může, ale už je to docela dlouho. No. Já tam mám pak Není limit od Nicktenda. Ipička s Restartu. Ono je na Restartu? Jo. Jo. Fakt to je na Restartu? Jo. Jo, myslím si, že to bylo samostatně. Já musím říct, že toto je teda za mě banger jak prase a mě nejvíc na tom uchvátil beat. Beat jako od Konexa je na tom, jako za mě to je úplně, to je možná nejlepší beat pro mě za rok 2020, když jsme tohle vyhlašovali, tak možná řeknu, že jako tady tenhle beat, ten track je úplně, jako pro mě brutál, jako hit, takže tak. Já mám další Catwalk, ze Catwalk 2 vlastně od Daliba ze Slovenska. Jeden z mála zástupců tady, což mě jako překvapilo, ty čísla, jako co jsou na tom, že tam je třeba, teďka jsem se díval 140 tisíc na tom, což je škoda podle mě. No mně přijde, že... Jako úplně... nebylo to očekávaný tak, ale... No mně přijde, že bylo úplně Slovensko upozaděno letos, jako tenhle rok, co byl, protože nebylo vůbec slyšet o nich. Jako Gleb něco udělal a Dalip a... Ten Deluxe vlastně. A jako jo, parádní tracky, vlastně ale ego, prostě... Ego vlastně vydal, jako Trona. No ale tak to bylo takový, to jako to mě... Jako já mám no, nejde jako takový, jako bych to nezařadil jako do top, ne. Ale vydal to, no. Jo, jasně, ale prostě, že u nás... Ale já nevím, jestli je to subjektivním pocitem, že jsem Čech, ale prostě... Já jsem dřív poslouchal snad i víc slovenský, jako jo. Já Kru mám strašně rád, ale prostě letos jsem... Já i kdybych věděl teda, že tam ho nedává československý, já si myslím, že tam nedám nikoho ze Slovenska. Jo, jako fakt si myslím, že ne. Skoro ne. Možná Daliba, Ciga a Jin. Tak to je parádní track. To jsem atmosférický. No a moje poslední je legendární od Sergeja Barakudy feat Rytmus. Jako na mě ten track, přemýšlel jsem si tam dát kous, anebo legendární. Říkám, nebudu tam dávat oboje. A já musím říct, že s odstupem času mě baví víc legendární. V kouřně omrzel, ale toto má prostě takovej vibe na mě prostě pozitivní a... Takový letní prostě. Jo. Jako je to fakt takový jako odlehčený song. To, co dělá Barakuda vůbec, mě teďka strašně baví. On totiž je přesně typ rapera, který nezaspal a jede takovou tu novou wave. A přitom se furt drží jako něčeho svojeho, nespadá z něho ta jeho image, jakou má, ale přitom prostě je to fresh, je to fresh. Takže já musím říct, že je paráda jako no. No a můj poslední song. Můj poslední song je od Ugatoxe, Milf and Money z Bulk Money 2. Což jak jsem to hned viděl ten klip a tak jsem to slyšel, tak mě to hned začalo bavit, hned na poprvé. A u jiného songu se mi to jako za ten rok asi jako nestalo. To je pravda, no. Jakože tak bavilo, že bys to použil furt dokola, že mě to omrzelo. Jo. Milf and Money, jako jo, to, ten track mě taky strašně bavil, ale na něho jsem se ani nespomněl. No. Já jsem prostě, když jsem dělal tady ten seznam, jsem si říkal, že bude důležitý, že teď co mi vytáhne první na mysli. No, tak to máš teďka z poslední doby, no, co víš. No, to jsem se taky bál, že mě bude ovlivňovat, že už zapomínám. Když si nespomeneš. No, ale spíš jsem se řídil tím, že co mi vytáhne, jako si řeknu, jo, tohle mi vytáhnulo, protože bylo nejlepší. No, to je jedno. Takže to máme. Já měl teda Rolls, Amnéziu, Zpátky v čase, Není limit a legendární. No, já jsem měl taky Rolls, Žádná dieta, Patrick Swayze, Catwalk 2 a Milf and Money. Yes. No a posouváme se teda k třetí naší kategorii, kde já jsem teda jich napsal 5. Karel se napsal 1, ale to nevadí. To nevadí.
je to subjektivní tady náš názor, takže já teda začnu, nebo, nebo řekni teda svůj feed. Tak já mám je to vlastně, feed. Ta třetí kategorie jsou feedy. Jo, nejlepší feed za rok, podle názoru 2020 je ode mě Smek z Dinera. Jo, ty vole, no. Což, když jsem to slyšel. Toho jsem tam chtěl dát, no. Jo, tak jo. Říkám, znělá i pomalu husinu, jak jsem teď to slyšel. Já se přiznám, že jsem psal asi dva seznamy, jeden jsem ztratil, teď jsem psal druhej a to Dinero jsem si vzpomněl, že jsem tam měl toho Smeka taky, ale už jsem ho tam nenapsal. Mm. Ale jo, musím říct, že to byl parádní feed, jako jo. Já jich mám teda pět, já je teda řeknu. Já mám Badman, Kasanovu. Protože ten tam na mě jako zapůsobil, nevím čím, přitom se to zdá úplně běžně, jako normálně, ale mě tam něco chytlo, tam ten beat je dost brutální, dost takový jako minimalistický. Tak jsme, co má jako za beaty, že jo. A prostě Kasanova mi tam strašně dobře sedla jako do toho. Pak mám Žádná dieta od Robina Zuta, Toxe, Hugo Toxa. Protože Hugo Tox je jako dlouho na scéně a tady na tom tracku podle mě ukázal, že ještě rozhodně teda nechce řadit jakoby k Vladimírovi, k tomu by, protože těm to tady nevyšlo a už asi ani nebudou startovat nějak úplně tu novou kariéru, nebo skončil Big Boss, nevím jestli budou ještě rapovat, ale už to prostě není ono, ale Tox dokazuje, že umí navázat tady na tu novou hudbu. Jako další tam mám Serotonin, Ego. Jak tak říkal Sinaj, je to opravdu největší ukázka svobody, co to je, jako odvázání se. To je pravda. Jako ten, to co tam on, jako to co si dovolí tam říkat, to je. Ale je pravda, že ne každý by si tohle mohl dovolit, jako on to má, protože už je někdo a je to brutální, no. Od něho to prostě vezmeš a je to brutální, no. Jestli jste někdo slyšeli ten track, jestli ne, tak si puste a pochopíte, protože tam, toto je fakt asi ukázka prostě svobody v té hudbě, protože tam jako je úplně, doslova by se dalo říct od vás, jako od vás. A ten klip to jenom potrhne. Pak tam mám Heavy to the Gwap. Luisa. Já, ne, že by se mi ten track až tak líbil, ale líbilo se mi to propojení toho, že jakoby vytáhl ženskou raperku. Já neříkám, že ona neměla fame, nebo že by tady ženský rap neměl místo, ale myslím si, že to tomu... Málo kdo se bojí. Málo kdo si říct, jakože... No tam dá. No, když tam dá. Ten fit, tak. ne, protože hodně raperů se bojí. No, jo, tam dá, holky tam dá. To asi dá. Za mě tenhle počin je důležitý v tom, že někdo jako Izoman Diaz vytáhl vlastně raperku k sobě na album, což může věstit jenom třeba do budoucna to, že bude víc raperek na albech. Ne, že by to teda bylo poprvé, jako to já tady mluvím, jak kdyby jsme byli v Saudské Arábii, ale kde, vole, žensky teprve můžou teď rapovat. Ale tam asi nemůžou ani rapovat v Saudské Arábii. Ale, ne, já nevím, ale řídit už tam prej můžou. Ale myslím to tak, že... No, spíš, že teď teprve se rap jakoby protrhl ven, pořádně, že fakt je to, nabralo to na těch obrázkách. A já si nepamatuju ženský feed, který by byl na albu a bylo by to jako nějaká zásadní sonda. Nebo možná nějaký asi je, ale jako Rytmus měl třeba tu Laris Diam, a to není ani raperka, ale to jsou zpěvačky, jako jo, toto je čistá raperka. Takže tak to beru, jako. Čistě to, že si myslím, že hodně fanoušků si třeba pak šlo Luisu pustit, jako nových. Jo. A myslím si, nevím. Nevím, kolik má posluchač. Kolik Luisu poslouchá na Spotify? Já poslouchám třeba to je nový album, to Virgo a bylo... 20 litrů, no 20 litrů má. Jako není to ještě... Ona je největší raperka tady? No asi má, jako jestli nemá, jako podle čísel. Zkusím, kolik má asi má. Sima má, no ty vole, 237 tisíc, OK, tak Sima je asi největší raperka, a ona je na pumpě. No však jo. No,
A... Tak možná jsem to myslel tak, že kvůli Luizy. Ale ne, já si myslím, že bude možná díky tomuhle i víc raperek, jako, na, jako na tady těch albech. No a poslední mám Česká Florida 2, Koky. Sice je tam možná lepší, nebo někdo mi řekl, že tam je spíš zajímavější Izo, ale mně přijde, že Koky ještě přijde, jakože jo, že přijde jeho čas. Koky je totiž má hrozně příjemný hlas. Je to takovej, taková klasa. Takové... Je starý, old school. No a on přitom není asi nějak starý, ale... No není, ale jako zní tak. Jo, má takovej v sobě vibe a já si myslím, že on... A to jak se obliká, že jo, tak. Já si myslím, že přijde jednou album, jako, který bude asi bomba, jo, jako, že fakt se čekáš ten na Kokyho čas. No, já už tam nic nějak nemám. Objev. Tak objev roku 2020, podle mě. No. Je měl. Asi Shimi, kterého jsem začal poslouchat teďka. Toho jsem tam měl taky, Shimiho, ale já jsem ho pak vyškrtl, protože jsem si uvědomil, že je Slovák. No. Ale jo, dalo by se říct, že je Shimi. A já jsem tam měl ještě Rika. Od Barakudy. Protože jinak nikdo mě jako objev asi nenapadl, jiný, nikoho jsem jiný asi neobjevil úplně zázračně. Ale Rika, jo. Nevím, jak dopadne Eriko, má našlápnuto dobře, ale nevím, jestli obstojí, jako nemyslím si, že bude asi jedno lepší Barakuda. No to asi ne. Protože on spíš vypadá, že bude to takový druhý možná PA, to, co se zařadí a už o něm nebude ani slechu. Ale třeba ne, třeba přijde jako, že bude ukazovat, ale on je mladý, no, takže jako ono, možná to nebude asi jak PAT, ale no, však uvidíme. Aby se to z toho nestalo, nevím. To tady můžeme jenom spekulovat. Uvidíme, no, takže to je takový náš objev, ale myslím si, že Shimi je teda zajímavější objev, jako než to Riko, určitě, no. Jako, sice autotune, ale jako umí to a... Je taky ho... A jako docela se objevuje na hitech, no. Jo, jo. No, ale ještě mám teda jeden objev a teď jsem si to vybavil, no. Teď spontánně. Asi ten Verčety. Tam si myslím, že jako ještě něco taky bude, ovšem nevím jaká... Jak to dopadne s ním? No, protože nevím jaká je morálka. No, jako viděl jsem ho na podcastu v The Magu a no, uvidíme. Můžeme jenom. Ale jako jo, věřím tomu, že asi on bude nadaný jako člověk, jako na hudbu a tak to jo. Takže tam taky uvidíme, takže to je další můj objev, jako no. Tak jenom bych to mohl říct. Verčety. Jinak do té doby jsem o něm nevěděl. No. Tak vlastně poprvé jsem viděl na tom, na Sudety od Jana Stracha, co ho mohl zentit. OK. A co mi tak ještě můžeme jako doporučit, co vyšlo alba z roku 2020, co jsme tady nezměnili. Tak pak byl Sensei, ten měl zajímavý, ale ten neměl žádný banger. Jasně, ten Viktor Šín, Barvy. No. Ty vole, nikdo z nás tady neřekl Viktora Šína, ale musíme, nebo já musím říct, my Viktora Šína máme rádi, ale já, mě prostě nebaví. Já musím říct, že... Pro mě to už je moc mainstream. Jo, je to takový moc mainstream a je to že takový... Že se všem líbí, není to moc kontroverzní. Ale to není z toho důvodu. Jako nemám to z důvodu toho, že bych si řekl, ty vole, všem stejný. Ne, ale jako, a když, to už samotný ale nebaví. Ale když to pustím, tak... Nic mi to neříkal. No, mě to samotného prostě nebaví. Ten, já v tom necítím žádnou, že by mě to jako... No. Jo, to jako, ale možná je to věkem, jo, já chápu, že se to, ale já chápu jako úspěch, jo, že má to takový čísla a to vůbec neříkám, jako, já jenom říkám, že osobně já ho neposlouchám nový alba, nový věci, moc mě to nebaví. Jako, poslechl jsem si, ale... Mm-hmm. Prostě neoslovilo mě to, prostě ne, no. Ale někde na feetu, spíš mě bavil starejší mě bavil víc. No, já bych se rozloučil, doufám, že se ti naše video líbilo, čekáme na nový logo, nech se překvapit, jak bude vypadat. Samozřejmě dej odběr na náš kanál a u dalšího videa ahoj. Ahoj.